Zdravím vás, jmenuji se Rony a vítejte v mojí dílně. Dnes vám ukážu válcovou brusku Laguna 1938 a společně se podíváme, jak funguje. Válcové brusky jsou navrženy pro dokonalé broušení dílců a větších desek. Místo namáhavého broušení rukou nebo pomocí pásové brusky zajišťuje rotující brusný válec naprosto rovnoměrný povrch. Označení modelu 1938 znamená, že na jeden průtah můžete brousit desku o šířce až 19 palců, tedy 48 cm, a na dva průtahy až 38 palců, což je lehce přes 96 cm. Motor stroje má výkon 1,3 kW a dokáže brousit dílce až do výšky 10 cm s proměnlivou rychlostí posuvu. Obzvlášť praktická je rychlá výměna brusného pásu bez použití nářadí. Jak jsem již zmínil, označení 1938 představuje maximální šířku broušení 48 cm pro jeden průtah a 96 cm pro dva průtahy jednoho dílce. Podívejme se nyní na brusku v akci s kusem dubového masivu. Jak je vidět, i odsávání funguje bezchybně. Abyste dosáhli co nejlepších výsledků, doporučuji provést několik broušení s maximálním úběrem 0,3 mm na jeden průchod. Kromě digitálního ukazatele tloušťky dílce najdete na motoru také červenou ledku, která se rozsvítí při nadměrném úběru materiálu. Jaké jsou teda výhody tohohle stroje? Úspora času při broušení velkých dílců, rovnoměrný a hladký povrch a bytelná, ale kompaktní konstrukce. Tuhle válcovou brusku Laguna využijete hlavně pro vyhlazování lepených desek, finální broušení masivu nebo přípravu povrchu pro jemné broušení. A nakonec ještě malý tip pro ty z vás, kteří vyrábějí endgrainové prkénka. Po posledním lepení nebudete potřebovat odřezávat oštípanou zadní hranu prkénka po protažení v tloušťkovačce. Vystačíte si s válcovou bruskou Laguna, která povrch jemně zbrousí, takže vám nevzniknou otřepy na koncové hraně, kterou pak už nebudete muset řešit. Pro endgrainová prkénka je to za mě dokonalé řešení. Samozřejmě můžete k téhle brusce Laguna dokoupit i příslušenství, jako jsou například tyto dva skládací přídavné stoly po obou stranách. Delší dílce vám pak na konci pásu nespadnou na zem a když je nebudete potřebovat, stačí stisknout tlačítka a stoly sklopíte dolů, aby nezabírali místo. K dalšímu příslušenství patří samozřejmě tato přepravní kola, která můžete našroubovat ze spodu a zajistíte si tak naprostou flexibilitu ve své dílně. Tak to byla válcová bruska Laguna 1938, profesionální řešení pro přesné a efektivní broušení v dílně. Já a IGM vám děkujeme za pozornost a přejeme mnoho úspěchů při vašich projektech.